Na vrcholcích sopek, jako například zde na Alcedu, žijí zřejmě nejznámější galapášská zvířata. Jejich starodávné stezky, používané desítky tisíc let, vytvořily na tváři krajiny mnohakilometrové jizvy. Želvy sloní. Jsou to spolu se želvami obrovskými ze Seychel největší žijící želvy. Některé kusy váží přes 200 kilogramů. Sladká voda je na tomto ostrově vzácná. Želvy sloní dokáží bez ní přežít neuvěřitelných několik měsíců. V době dešťů se shromažďují kolem roztroušených sladkovodních nádrží, aby uhasili žízeň. Želví oáza. Na Alcedu jich žije kolem 5000. Je to největší koncentrace želv na Galapášských ostrovech. Přestože jsou želvy chráněny mohutným brněním, proti kožním parazitům jsou v podstatě bezbranné. Sami se jich zbavit nedokáží, proto uzavřeli zvláštní spojenectví s droboukými pěnkavkami prostředními. Když želvy potřebují provést očistu, zastaví se podobně jako piloti Formule 1 u depa. Určitý rozdíl v rychlosti tu ale je. Pěnkavky mají pravou hostinu. Tyto obrovité želvy se dožívají až 150 let. Během jejich života galapášský dopravník přesune Izabelu o 6 až 7 metrů dál na jihu.